Napadne mě to, že kromě té matematiky, aby člověk rozuměl tomu, že, ta, že ty vazby jsou statistický a že to není jedno číslo a že to je nějaký rozptyl, že v podstatě je tam tahle ta vlastnost, tak bych řekl, že i řekněme, zkušenost z jiného oboru. Hmm. Protože ta zkušenost z toho jiného oboru, já to řeknu na svém příkladě, jo? v podstatě já jsem původním vzděláním mám elektrotechnický, hmm. jinými slovy fyziku neokecám. Jo, čili když vím, že fyziku neokecám, tak jsem si schopen trošku představit limity těch vazeb, které tam jsou v tom statistickém modelu, anebo případně do jaké míry mě hrajou roli ty předpoklady. A myslím si, že vždycky ta debata bohužel bývá o tom, jestli ten model je dobrý nebo jak je složitý, jak přesně jsou odhadnuté parametry, ale přitom nejdůležitější ze všeho je se ptát, a co ty předpoklady, které tam jsou u toho modelu. Jo? Předpokládáme uh, nějaké vztahy. Je to racionální, odpovídá to tomu, řekněme, technologickému vývoji, nebudou se ty vazby měnit a to je, si myslím, mnohem důležitější než ten samotný model. Samotný model je v podstatě jenom nástroj a on nám řekne to, co jsme tam dali v těch předpokladech. Proto si myslím, že tohle je to, co odlišuje, řekněme, ty lepší prognózy od, od těch, mechanických. Protože u té lepší prognozy já jsem si vědom toho, kde jsou limity těch předpokladů, které jsem do toho modelu vložil. Ať Lepší nebo horší, ten člověk, který předpovídá, se nepohybuje ze vzduchoprázdnu, obvykle je zaměstnancem někoho a je hodnocen. A mě vždycky vrtalo hlavou, do jaké míry jsou ty předpovědi konkrétní veličin, které člověk vytváří, nebo instituce vytváří, ovlivněny něčím jiným, než jenom opravdu hledáním toho nejlepšího čísla na základě nejlepších ekonomických matematických znalostí nebo statistických. A napadá mě, že může dojít k kreslení dvojím směrem. Jednak tím, že se lidé bojí, že budou potrestáni, pokud budou odhadovat špatně a zpětně si toho někdo všimne. To znamená, že funguje tendence, jak si zhlukovat ty předpovědi. Že jsou si nakonec více podobné, než by byly, kdybych nevěděl, co předpovídali ti ostatní. Blížím se k koncenzu. A na druhé straně zase Protože také, konec konců, nenamlouvejme si to, výsledky výzkumu jsou zajímavé pro média, zviditelňují nejenom výzkumníka, ale i instituci, tak zájem je i o to, aby byly výsledky publikovány. A tam zase má svoji cenu, pokud nepředvídáte úplně to samé, to, co ti ostatní, ale odlišujete se. Takže myslím si, že v obě tyhle věci nakonec můžou ty výsledky ovlivňovat. Máš stejný pocit a máš pocit, že to je rozšířený? No, do určitě, myslím si, že to tam hraje všechno roli, ale já si dokonce, a mě to vede i k uvaze jiným směrem. A tohle je vlastně problém toho, že v okamžiku, kdy, má, kdy máš takový ty lidi, který mají černé předpovědi, tak prostě oni se pořád nevyplňují, ale jednou prostě ta krize přijde. Takže jednou mají pravdu, po určitém čase, protože vzhledem k tomu, že ten business cyklus prostě funguje, tak hospodářský cyklus prostě najednou, prostě jednou tamto ten zlom přijde. A tak a to je jeden takový ten, takové to, jak, jak získat tu pozornost, čili prostě budu vždycky říkat prostě pravý opak toho, co říkají ostatní, nebo budu ten ten posel špatných zpráv. Ale s tím souvisí mnohem, mnohem zajivější otázka, a totiž, že v minulosti bylo docela běžné, že ti, kteří si mysleli, že ten trend je nastavený špatně, tak to byli ti, kteří šli na ten trh a dělali short selling. Jo, šli vlastně proti tomu trhu s vlastníma penězma, ale ta regulace, která se teďka zavedla po krizi, je vlastně... Tohle to ani neumožňuje. Jo? Jinými slovy, my jsme si nějakým způsobem podřízli tu větev toho, když prostě vzniká skupina lidí, která si myslela, aha, tady je nějaký problém, tak já si na to vsadím, což pro ty trhy je úžasný signál, jo? že prostě je někdo ochoten si vsadit vlastní peníze na to, že prostě ostatní nemají pravdu. Tak tohle to jsme si nějakým způsobem odřízli.